Čau, já vás vítám u sraz vlogu. Jo, nazval bych to sraz vlogem. Dorazil jsem brzoučko, je tady nádherně klídeček. Teď se vám to určitě nezavostří tak, jak bych chtěl. Ale svítíčko nám začíná pomalinku a jistě vykukovat. Mlha pomalu ustupovat. No a co se nestalo, když jsem sem přijel? Čekala tady na odbočce policie, tak jsem zastavil o trošičku dál, samozřejmě, že za mnou došli a bylo mi řečeno, že naše akce byla anonymně nahlášena, tedy jeden policajt se mohl pochcat smíchy, každopádně všechno je v pořádku, všechno jsem domluvil a nemůžu říct, že je to legál, ale už je to v pohodičce. Takže já si jdu teďka vyleštit tu bárku, než přijedete, abyste neviděli, jak už jsem to stihl zasrat. A jdeme čekat, kdo přijede. Třeba tady takhle můžu být taky sám celou dobu. Přinesl jsem si petku s vodou, protože jsem projel blátem a takovej ten, tu penetraci na ty gumy a plasty a tak dále, takže to takhle pěkně se tady vyčiluju po ránu. Doufám, že tamhle už nejsou zase další policajti. Ne, dobrý. Ach jo, pane zákone, ty vole. Tak jo, já jsem si sem přivez kompletní techniku, je domluveno, že kluci taky něco přivezou. Mám tady noťas, abych si od nich rovnou mohl stáhnout nějaký věci, stabilizátor, všechno tady mám. A já jdu makat. A nesnídal jsem, a normálně bolí ruka z toho, jak to držím ten foťák, tyjo. Hoši. Takže hoši, já jsem si to tady mezi tím trošičku poleštil, když prostě s čistou vodou to nejde. A mezi tím dorazil Víťa, ten dovezl samolepky a trička, ale zase se zdechne, protože... Protože ještě musí za prckem a mezi tím už se to tady sjíždí, teda tamhle ty kři zase odchází. Bylo jenom pro selfiečko. A už tady přijel další s myšákem. Vidíte ho? Jo, vidíte ho. Takže je to dobrý. Účast zatím už dobrý. Nebudu tady sám, jak jsem říkal na začátku. Takže možná to vypadá, že ještě někdo přijede. Jinak pro ty, co mi všichni psali zprávy, jestli je cestou přes Horažďovice nějaká ruční myčka, tak není. Přijedete se špinavým autíčkem. A to vám říkám pozdě, já vím, ale nebudu odepisovat 60 lidem. Vole. No hoši, tak to vypadá, že tady jako už víc lidí nebude. Takže tady jsem jenom já a jedna motorka tam zatím a tím to hasne. Takže jedu dom. Ne, hoši, ty vole, 9, nevím kolik, a už to je zajímavý. Přijel na sraz, viděl, vole, všechny ty Japonci, říká, pičo, jak to nejdu, vole. Budu dělat, že volám. A uvidím, rozhodnu se, vole.
Takže 3, 2, 1, hop. Jednou větou vztah k autům. Jde do auta. Netuším, co teď říct. Úplně luxusní, jako mašiny jsou to vždy všechny dobrý. Ne? Tak motorkám. Se podívej, nestačí ti to. Jo. Ale přijeli jsme na Simpsonek, takže dobrý. To je nejlepší. To je nejlepší. Auta jsou můj život. Jednou větou vztah k motorkám. Motorsportu. Nejlepší. Bomba. Ten nejlepší, který existuje. No? A nevím. Jednou větou vztah Hondě. Nejlepší. Skvělá zábava.
Hoši, takže tohle bude konec dnešního vlogu o srazu. Já si myslím, že se to hodně vydařilo. Jsem fakt rád za všechny auta, co přijeli. Takže tímhle jsem se i rozhodl, že vlastně udělám ten srpnovej nebo někdy v létě ten velký sraz, kdy vlastně chtějí dorazit lidi ze Slovenska, z Moravy, a udělám tady pro vás slalom, sprinty, nějaký ceny a samozřejmě vyhlášení nejhezčího auta. Vyhlášení nejhezčího auta z tohohle vlogu, z tohohle dnu, tak je 100% a určitě ten Nissan, ten speciál, protože přece jenom je to v této republice trošičku, ne vlastně ojedinělý, ale je to v této republice jediný a je to fakt dobře udělaný auto. Každopádně takhle ty nejaponce jsme trošičku odhodili, ale zúčastnili jsme je. Ta tisícovka má strašnou pochvalu, tam se s klukem domluvím na recenzi extra. S těma hondákama jsem se taky domluvil na recenzi extra. Děkuju jim, že přijeli až z Českých Budějovic, ještě jednou super paráda. Takže rozloučíme se a tady pár lidí vám zakřičí ahoj a mějte se krásně. Pa pa. To a getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, no, no.